Martine, pojďme, dobré? Ano. Hudba. Den se v růži skryl a z růže vůdy bral. Tím si dlouho žil a kráse přísahal. Mám už tváří smích, to léta můžou být. Z krásnou slůvek tvých, chci sotva v písních snít. To víš, že zůstanou. A teď sama věra. Veš nějak nízko. Jabloukám tváře kles dám knihám všech zázraků. Ty blaho, jak jsi to tam napalil, tak mi trošku spadla brada. Je šikovnej. Mně spadly kalhotky zase. Hele, poslouchej. No. Já ti strašně držím palce. Držím strašně moc, protože to je jedna z nejtěžších písniček. Já ti, víš co, já ti nemůžu nějak jako poradit. Víš, co ti můžu říct? No. Zpívej to, jak to cítíš. A zpíváš to hezky. Ty jsi zlatá. Já vím, že to bude jako fakt bomba. Moc ti děkuju, jsi úžasná. Naschledanou. Ďakujeme veľmi pekne.